Inu, přátelé, kamarádi, já preferuji midlane. Nevím, jak tomu přistupujete vy, až tak já bych rád byl na midlane. Hele, to na tom, už napojí, bude další akce. To vole, já jsem dostal midlane. To nevím, jestli je to tím, že mám takový keráčka v těch hrách, kdy hraju midlane. A nebo proč mě každý nechává na midlane. Dají se koupit stupenky na Hitpoint Legends? Hele, říkalo se, že budou v předprodeji dneska a nevím kdy, jestli už jsou, anebo jestli budou zítra, nebo jestli budou v noci. Těžko říct, on rád, Ondra vždycky řekne, že už to bude a pak ještě vás napíná, takže. Ještě, že máš tu Štěpánku, no jinak bych mi věděl, na co se mě ptáte. Třeba tady ten kuk se mě ptá, kdy budeš hrát LeBlanc? No co mám jako odpovědět? Easy, slyšel jsi? No prostě ji nemám rád a je divná, nedá se zabít na midu. Což jako Katarina je víceméně to stejný. Hele, ale uděláme zásadní změnu. Uděláme zásadní změnu. Nepůjdeme do hry jenom tak, za stejných podmínek. Za stejných voleb. Změníme barvičku. Víte si? Hned jsem tady, brba. Celkový názor na český zástupce v LEC a jejich tým a šance na postup do playoffs. Haláčka se to v podstatě bude řezat. Šance na postup do playoffs mají oba dva. A věřím, že se tam oba dva probojujou. Začneme Corrupting Potionem, protože budeme chtít nějak hrát nějaký landbule. Hlavně z začátku to bude docela nepříjemný matchup. Takže Dorian Drake by nebyl sice nutně chybou, ale Corrupting Potion mě udělá víc cost efficient, zvláště poté, co na první nákup koupím případně Double Dark Seal, který mi dá větší regen z těch potionů a tím pádem mou lenku udělá takzvaně víc sustainable. Okay. Tady tohle je přesně ten důvod, proč není dobrý v early game s něčím jako je Katarina pushovat. Tohle je přesně ten důvod, navíc failnul ten flash a flashnul až poté, co dostal tu bublinu. Okay, paráda. Okej, škoda, ona dostala level up, já jsem trošku zazmatkoval, nebyl jsem si jistý, co můžu a co nemůžu, aby mě to nestálo život. Nicméně, abych jí to měl být schopný pušnout hrozně rychle a ona už neměla moc životů. Teďka samozřejmě vědomí toho, že tady je Kha'Zix, je pro mě hrozně nebezpečný, ale... Já to málem netrefil kvůli tomu, no jasně, po taxikáři mi to vole, krásnej taxikář, kámo, děkuju. Co chceš, vole, ty blbou taxikáře, ty mrtko z k***a. Děkuju ti, vole, že bych mohl mít aspoň jedno, a... Vole, neber mi ty miniony, kurva, ne, já jsem midlaner do prdele. Ty svině zajebaná, s***a, vole, ty blbou taxikáře. OK, mám problém. Holy fuck, tak tohle bylo close. Woo! Ne, nech mě! Do prdele. Holy shit. Woo! Jsem tam si ho položit vardu a položit na ní ignite. Kdybych tohle to neudělal, tak ten kill nemám. Mám kill. Hey, stop! Why? Okay, ani nebylo potřeba redemption. Oh shit, tohle bylo close, abych za chvilku měl bublinu. Jsem prostě, aby ta Kajza nebyla tak fídla, protože Kajza to má jen utížil. Ahoj, napisej hodně štěstí v rankedech a snad už tě vezmou do nějakého týmu. No to tu přesně chci, Pavle, kámo. To je přesně to, co chci do nějakého týmu, ty vole. To je můj celoživotní sen, vole. To je můj celoživotní sen, hrát za nějaký tým. Já jsem hrál za málo týmů v životě, že jo. A ještě jednou díky moc krát, kámo, za resub. A nevím, jestli to bylo myšleno ironicky či nikoliv. Každopádně to poslední, o co bych stále jít do nějakého týmu, bo to bylo, jo. Just a
Fajn, největším problémem je, že nevím, kam se můžeme pohybovat a nevypadá to, že by naše botlinka chtěla jít do lane swapu, takže v tenhle ten moment je to prostě o tom, co já odchytím, jako. To o tom, co já odchytím, o ničem jiném a musím počkat na ten sloup už, který mi přijde. Každopádně teď ztrácím čas, měl bych něco farmit mezi tím. No a mezi tím nám to hezky napušovala, takže se zapneme potion. Už tady můžeme farmařit v klidu dál. Bacha na pingy, protože Katarina roamuje. What the fuck? Hej, teď to kámo napinguješ a oni tam chcípnou na to. Ježišmarja, oni jí dají 3 killy kámo, nebo 2. Ježišmarja. Hej, to je taková 1v11 tahle hra. Až to hezký není jako. Oh shit, já se překlik. Dobrý misklik, kámo. Viděl jsi, jak jsem hodil tu bublinu na opačnou stranu, než jsem chtěl? Hey, Toki! Budu být triple infernála, jenom tak mezi náma. Což se mi moc nelíbí. What the fuck, proč jí umírají na tu Katarinu? Jsem pár nepobral. Jako, i přesto, že jsme stompli tu Katarinu úplně do pekla, ty vole, jak má 7 kilů, prostě. Ta hra je tak strašně nafíděná od mých teammateů, že musím udělat crazy věc. Musím udělat úplně nějakou šílenost, abych měl šanci. My můžeme maximálně jenom čekat, že soupeř udělá nějakou obrovskou chybu, která je bude prostě stát jako pressure, to je všechno, co my můžeme udělat. Tak mi Zena zabavila kreditku, vážný smajlík, tak uzemuzu jen přes PayPal, smutný smajlík, smějící se smajlík, smějící se smajlík, smějící se smajlík. Okej. Jo, a mohl jsem teoreticky flashnout a zabil bych tu Vayne asi. Když teďka nemá QSS, tak to bude snažší než předtím. A jak jsem říkal. Bude to snažší než předtím. Není o tom, snaží se třeba všichni, jo. Ale to ještě neznamená, že máme... Okej, nádhera. Jako měli být schopní pozabíjet. Tonti. Ale to je fakt hlupáček tohle. Se fakt snažím za každou cenu dělat všechno pro to, abych tohle potáhl. Ať se daří na píku XD. Woo! Holy shit! Hoši po mé vole, kurva jo! Evidentně jdeme pozdě. Usmívající se smajlík, smutný smajlík, usmívající se smajlík, smutný smajlík, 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 to samozřejmě nestačí, ale my nemáme absolutně žádnou vizu. Usmívající se smajlík, smutný smajlík, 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 kámo, já to můžu skipnout, ale že je to první troll, tak to ještě nechám. Oh, prázdnoty! Smutný smajlík, usmívající se smajlík, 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 smutný smajlík, usmívající se smutný smajlík, usmívající se smajlík, smutný smajlík, usmívající se smajlík. To není to, od čem to teďka je. Hele, ještě jednou díky za vole. Ne, víš co, jdi do prdele. Za tenhle donate vždycky děkovat nemůžu. Vole, mě skončil ten fucking exhaust, kámo. And GG. Bohužel.
Snažil jsem se hrát hodně risky, high risk, high reward, abych získal nějakou výhodu pro tým, protože jsem věděl, že musím dát doslova ace, abych potahal. No ale oni nefinishnou? What the fuck, proč nefinishujou? Pojedem zabít, vole! Aha, tak nic. Jak se tak šlo? Holy shit! Ha ha ha!